Pravděpodobnostně v revmatologii a matematika jako klíč ke správné či lépe přesnější diagnóze. S tématem matematiky začneme v případě, kdy vlastně matematika nám pomůže v té nejčastější situaci, se kterou se setkáváme každý den v našich ambulancích. Představte si, do revmatologické ambulance vstoupí pacientka, která je 38 let, pro intermitentní 4 měsíce trvající bolesti rukou, které má séní stuhlostí kolem 30 minut. Pacientka měla jednou-krát pokrát věku večka. Objektivně zjistíte, že při příčném stisku je bolestivé MCP skloubení 1 a v laboratoři, kterou si uděláme, zjistíme, že pacientka má střední typy CCP. A bude nás zajímat otázka, jak se po aplikaci testu, to znamená potom, když zjistíme pozitivitu testu, zvýší pravděpodobnost, že pacientka s pozitivitou anticitronových protilátek má revmatoidní artritidu. Abychom si dokázali popsat, co tento test pro diagnózu znamená, tak si budeme povídat o jeho senzitivitě, to znamená, budeme si povídat o tom, v jakém procentu u nemocných pacientů je tento test pozitivní. A budeme si povídat i o specificitě testu, to znamená o tom, jak tento test dobře odlišuje všechny zdravé pacienty od nemocných. To znamená specificita testu, procento zdravých lidí, kteří mají test negativní. Jestliže senzitivita testu CCP pro revmatoidní artritidu je 70%, to znamená, že 70% lidí s revmatoidní artritidou má citrulinové protilátky pozitivní. Specificita citrulinových testů pro revmatoidní artritidu 90% znamená, že 90% zdravých lidí nemá tento test pozitivní, to znamená nemá citrulinové protilátky přítomno. Když se podíváte na box s vyznačenými poměry, vidíte ještě jednou, že v případě sensitivity, to je horní box, je 70% pacientů s revmatoidní artritidou pozitivní, ale znamená to tedy, že i 30% s revmatoidní artritidou protilátky nemá, to znamená, že tento test je u nich falešně negativní. A ve spodním boxu je patrno, že specificita se aplikuje na zdravé pacienty, kdy 90% zdravých lidí nemá protilátky citrulinové a 10% má tyto protilátky pozitivní, to jsou tzv. Pacienti s falešně pozitivním testem CCP. Jaká je tedy vaše volba? Pokud už si jednou pamatujete, že ta senzitivita je 70% a specificita 90%. Myslíte si, že pacient, takový ten běžný, který přichází do naší ambulance a bude mít pozitivitu CCP protilátek s tou takovou střednědobou stuhlostí, s bolestmi MCP skloubení, myslíte si, že má revmatoidní artritidu do 10%, nebo že má revmatoidní artritidu s pravděpodobností mezi 10 až 30, nebo má revmatoidní artritidu s pravděpodobností mezi 30 až 50%, anebo je u něho pravděpodobnost mezi 50 až 70%. Pojďme se podívat na stromový diagram pravděpodobnosti diagnózy revmatoidní artritidy při návštěvě běžného pacienta v našich ambulancích. My víme, jaká je pravděpodobnost revmatoidní artritidy v populaci. To znamená, že prevalence choroby představuje 1%. Jeden pacient ze 100 má pravděpodobně revmatoidní artritidu, nebo ne lépe jeden pacient, spíše jeden ze 100 běžné populace. Co to znamená, jestli si představíme, že v naší ambulanci projde 1000 pacientů. Při prevalenci choroby 1% se nám stane, že z 1000 pacientů se v naší ambulanci musí objevit 10 pacientů s revmatoidní artritidou.
samozřejmě mluvíme o tom, že ten pacient přichází z běžné populace. Bolesti kloubů je odeslán praktickým lékařem s takovým tím typickým k vyloučení revmatického onemocnění, například má pozitivitu CCP nebo revmatoidního faktoru. Takže jestli nám takových pacientů projde ambulancí 1000, minimálně 10 z nich by mělo mít revmatoidní artritidu. Jestliže si představíte, že 10 těchto pacientů má revmatoidní artritidu, tak z těchto 10 pacientů bude mít 7 pozitivitu CCP a falešně a revmatiků, kteří nebudou mít test pozitivity CCP, přítomen budou 3. To znamená, z 10 pacientů budou 3 falešně negativní pacienti revmatici bez pozitivity CCP. Na druhou stranu v běžné populaci z 1000 pacientů se nám objeví 990 pacientů, kteří může jmenovat jako zdraví, ale samozřejmě jsou v tom všichni pacienti, kteří k nám chodí. Jsou pacienti s osteoartrózou, s lupusem, s systémovými chorobami a v podstatě se všemi jinými chorobami, kteří k nám například můžou přijít do revmatologické ambulance. S endokrinopatiemi, s infekčními chorobami a podobně, tak při tom, že nám přijde do ambulance 1000 pacientů, máme pravdu, že 990 z nich bude mít tedy jinou chorobu než revmatoidní artritidu. A z těch 990 pacientů, což představuje 99% populace, bude 892 pacientů skutečně zdravých či nemajících revmatoidní artritidu a nebudou mít pozitivitu přítomnou CCP. Z těchto 990 pacientů ovšem při specificitě testu 90%, to znamená, že 90% z 990 bude mít tento test negativní, ale 10% bude mít falešně tento test pozitivní, protože 10% z 990 je 99, tak máme 99 pacientů s falešnou pozitivitou. Přednutím se tedy dá říct, že když se podíváte na celý diagram, tak pouze 7 pacientů ze 7 plus 99 pacientů, těch 90 pacientů je to množství, který představuje falešnou pozitivitu, má revmatoidní artritidu. Neboli pozitivita CCP, citrující protilátek, zvyšuje pravděpodobnost té revmatoidní artritidy, kterou jsme měli při tom vstupu do té ambulance 1%, se nám zvyšuje na 7%. Z 10 pacientů kteří má tu pozitivitu CCP, má jenom 1 pacient revmatoidní artritidy. Samozřejmě je velice složité odhadnout tu skutečnou pravděpodobnost revmatoidní artritidy v naší ambulanci, ale podotýkám, že skutečně klasickou revmatoidní artritidu vidím ve své ambulance velice zřídka, například jednou za měsíc, což možná skutečně představuje tu prevalenci 1%. Nyní budeme zjišťovat pravděpodobnost vzniku revmatoidní artritidy u pacienta s pozitivou CCP v jiné populaci pacientů. Nyní u pacientů, kteří mají klinicky definovanou artritidu ruky. To znamená, je to jiná populace pacientů než ta, o které jsme mluvili na prvním slajdu. Vidíte, že revmatoidní artritida se po 1 roce objevila u 14% pacientů s nediferencovanou artritidou. Co bude znamenat pozitivita CCP u této klinicky jasněji definované populace? Pojďme si podívat na pravděpodobnost diagnózy při prevalenci choroby 14%. Jestliže si nyní představíme populaci 1000 pacientů, tak při prevalenci revmatoidní artritidy 14%, to znamená, že ze 1000 pacientů 14% během 1 roku se změní na revmatoidní artritidu, tak při 140 revmaticích budeme na konci 1 roku u nich zjistíme ze 140 revmatiků pozitivitu u 98 revmatiků CCP.
kdežto u 42 revmatiků ze 140 se CCP pozitivita neobjeví. Protože samozřejmě ten výpočet je jasný, protože senzitivita se aplikuje pouze na revmatiky a proto 70 x 140 dá to množství těch lidí, kteří budou mít tu pozitivitu, to CCP, to je těch 98 ze 140. Specificita se v tomto případě bude aplikovat na zdravé pacienty, což je nyní 860 pacientů, kteří nemají jasnou reumatoidní artritidu, kteří nemají tuto chorobu. A pak ty specifity 90% se nám u 774 pacientů CCP pozitivita neobjeví, protože 860 x 0,9 je 774. A objeví se zde 86 pacientů zdravých, kteří budou mít falešnou pozitivitu CCP. To znamená, že jestli si sečteme množství pacientů revmatiků s pozitivou CCP a množství pacientů s falešnou pozitivitou CCP, vznikne nám číslo pacientů, kteří mají pozitivitu CCP celkově ve skupině 1000 pacientů. A v této skupině pouze 98 pacientů z 98 a 86 pozitivit CCP má reumatoidní artritidu. Pozitivita CCP tedy zvyšuje pravděpodobnou reumatoidní artritidu, kterou my víme na začátku, že mají pravděpodobnost 14%, na 53%. To znamená, že z 10 pacientů s artritidou a CCP pozitivitou bude mít na konci jednoho roku pravděpodobně pouze 5 pacientů reumatoidní artritidy. To nám ovšem ještě neříká samozřejmě, kdo z těch 10 pacientů tuto diagnózu skutečně bude mít. Ale ta pravděpodobnost, že z 10 jich má jenom 5, samozřejmě to je matematická veličina, se kterou se teďka musíme operovat. V tomto případě budeme aplikovat na pacienta, který přichází s monoartritidou, výsledky studie, ve které vychází, že u monoartritid dochází k rozvoji reumatoidní artritidy, to znamená u té nediferencované artritidy ve 34%, což je samozřejmě jiné číslo, jsme viděli předtím. Rozdíl samozřejmě pravděpodobně na podkladě toho, že populace, na kterou se tyto kritéria, kterou zde výzkumníci použili, jsou jiná, než ve studii, kde je pravděpodobnost 14%. Stromový diagram pravděpodobnosti reumatoidní artritidy při pozitivitě CCP při prevalenci choroby 30% vypadá takto. Z 1000 pacientů bude mít 320 reumatoidní artritidy, z nich při senzitivitě 70% bude mít revmatiků 224 pozitivitu CCP a 90 revmatiků nebude mít pozitivitu CCP. Specificita 90% znamená, že u 680 zdravých se objeví 68 falešně pozitivních s CCP protilátkami a 622 pacientů zdravých nebude mít pozitivitu CCP. U 224 pacientů z celkového počtu všech pacientů s pozitivou CCP, což je 224,68, tyto pacienti budou mít reumatoidní artritidu. To znamená, že pozitivita CCP zvyšuje pravděpodobnost diagnózy reumatoidní artritidy ze 32% na 76%. Z 10 pacientů s artritidou a CCP pozitivitou se tedy po jednom roce objeví pouze 7 pacientů, kteří budou mít reumatoidní artritidu. 25% pacientů bude mít jinou chorobu. Tento slide tedy ukazuje, že u jednoho testu a různých populací, se kterými si můžeme setkat v naší ambulanci, ten případ A ještě jednou, ten běžný pacient, který přichází pro nepříliš specifikované obtíže, na druhou stranu to je to gro těch našich pacientů, tak pacient ze první skupiny má v případě toho, že mu při screeningovém vyšetření odebereme laboratorní testy a v ní bude pozitivitu CCP, tak ta CCP pozitivita bude znamenat, že má možnost diagnózy reumatoidní artritidy s pravděpodobností 7%. U
druhé skupiny, kdy teda ta revmatoidní artritída se objevila u 14% pacientů s jakoukoliv nediferencovanou artritidou, tak bude mít v případě pozitivity CCP poloviční pravděpodobnost. A u té skupiny, která byla v Holandsku vyšetřovaná, bude pozitivita CCP znamenat, že 3/4 pacientů s nediferencovanou artritidou po 1 roce bude mít revmatoidní artritidu. Jak to víte? Jeden test, který jsme odebrali, to znamená citrulinové protilátky, má vždy stejnou specificitu a senzitivitu. Ale přesto se u našich pacientů objevuje různá pravděpodobnost přítomnosti té choroby. Kdo vám tedy řekne, s jakou pravděpodobností vám test pozitivity CCP zvýší pravděpodobnost diagnózy? A to jste jenom vy. Jenom vy řeknete tomu testu, s jakou pravděpodobností počítáte, že pacient s jeho pozitivitou toho testu bude mít skutečnou chorobu. Takže vy si vlastně ovlivňujete, s jakou pravděpodobností co vám ten test pro toho pacienta řekne. Tedy setkávám, musíme ještě jednou zdůraznit, význam prevalence choroby při jakémkoliv stanovení pravděpodobnosti, co znamená pozitivní výsledek v jejím vyšetřování. Senzitivita a specificita jakéhokoliv testu nemá význam pro stanovení pravděpodobnosti diagnózy bez znalosti prevalence choroby ve skutečně vaší populaci, to znamená té populaci, která je ve vašem okolí, to znamená ta populace, kterou vy vidíte ve své ambulanci. A každá ta ambulance má jinou populaci, protože ty populace se liší, například jestli je to městská populace, nebo jestli je to populace venkovská. Například jenom to, jestli máte populaci, která k vám jezdí z velké dálky. Samozřejmě tu populaci výrazně mění, protože to je například ta populace, která je skutečně nemocná. Kdežto jestliže žijete ve velkém městě a je možno, že k vám bude moct chodit kterýkoliv pacient, který si rozhodne o tom, že má revmatoidní artritidu a přijde se k vám jen zeptat, jestli nemá, tak samozřejmě ta pravděpodobnost choroby je daleko menší, protože v tom okamžiku ten pacient není motivován a přichází k vám ne ten nemocný, ale ten, který si myslí, že je nemocný. Když je to pacient z velké dálky, tak ten pacient samozřejmě neinvestuje svůj čas a své peníze jenom pro nějaké v podstatě často velice pochybné důvody. A víte, že v závislosti na prevalenci choroby i vysoce senzitivní a specifické testy mohou pravděpodobnost choroby zvýšit či vyloučit pouze minimálně. A třetí závěr, který tady z toho plyne, je, že testy se musí aplikovat pouze v závislosti na klinickém obraze a není možné aplikovat testy a pak na pomocí nich stanovit diagnózu. Pokud jste si při primárním odhadu toho, s jakou pravděpodobností ten první pacient s pozitivou CCP, ten běžný, který má jenom ty bolesti kloubů a přichází k vám do ambulance, a vy jste se spletli, s jakou pravděpodobností má revmatoidní artritidu a uvažovali jste v podstatě proti matematickým zákonitostem, ta chyba, které jste se dopustili, je takzvaná logická chyba předpokladu. Protože vy jste si zaměnili tu pravděpodobnost, že v případě pozitivitu testu citrulinných protilátek se jedná o revmatoidní artritidu, jste si nedali do souvislosti, že je jiná pravděpodobnost, než že ten revmatik má přítomnost citrulinových protilátek. Ta pravděpodobnost, že test je pozitivní u vybrané populace, je jiná, než že v případě pozitivního testu se jedná o stejnou populaci. A aby jsme si to více zjednodušili, pravděpodobnost, že kočka má 4 nohy, je jiná, než že každý 4nohý tvor je kočka. A to je asi to vysvětlení té naší chyby, které se dopouštíme v případě hodnocení pravděpodobnosti chorob u našich pacientů v případě jakýchkoliv testů, a tedy nejen laboratorních. Matematickým řešením problému, jak se změní vstupní pravděpodobnost určitého jevu v
Po získání nových informací je již dávno vyřešena od 18. století reverendem Basem, který poprvé zavedl matematické řešení těchto pravděpodobností. A po aplikaci jeho řešení na jakýkoliv medicínský problém se dá tedy v podstatě vypočítat, jak se změní pravděpodobnost přítomnosti choroby, která je vždy primárně dána prevalencí choroby v populaci. A ještě jednou zdůrazňuji prevalencí, nikoliv incidencí, po dodání laboratorních, zobrazovacích nebo jakýkoliv jiných klinických kritérií. Ten vzorec pravděpodobnost G v případě U se rovná pravděpodobnost U v případě G krát pravděpodobnost G lomeno P v případě U je složitý, ale my se ještě jednou ukážeme, že má poměrně jednoduché odvození. A to v případě toho prvního případu pacienty s revmatoidní artritidou. Baseův teorem u pacienta s pozitivou CTP, který měl pravděpodobnost, že má revmatoidní artritidu v 1%, to znamená v té běžné populaci, tak ta pravděpodobnost, že pacient v případě pozitivy CTP má revmatoidní artritidu, se počítá jako součin pravděpodobnosti revmatiku s pozitivitou CCP, což v podstatě představuje senzitivitu testu pro revmatoidní artritidu, krát pravděpodobnost být revmatikem, což je v prevalence, což je 0,01%, lomeno pravděpodobnost být revmatikem s pozitivou CCP, což je opět senzitivita, to znamená 0,7, plus pravděpodobnost míti falešně pozitivní výsledek. To je pravděpodobnost zdravých pacientů s pozitivitou CCP. Po vložení do předcházející rovnice nám tedy vyjde, že pravděpodobnost pozitivity CCP v případě revmatoidní artritida je 0,07, což je 7%. A to je ta odpověď na to, co bude znamenat pozitivita CCP u pacienta, který vám přichází s nespecifikovanými obtížemi do ambulance. Samozřejmě, že to představuje jenom jedno z kritérií pro diagnózu revmatoidní artritidy. Ale my například jistě na začátku nebudeme mít údaje o tom, jestli ten pacient na začátku má například eroze. Nedáváme do toho například ještě jiné kritéria, například jestli nemá revmatoidní faktor pozitivní. Nedáváme kritéria výrazné dální sluhosti, jestli je tam polyartritida přítomná, jestli je tam výrazné funkční omezení, nebo všechny jiné možné testy, které nám mohou tu diagnózu více specifikovat. Ale v každém případě není možné tedy spoléhat jenom na pozitivitu CCP, že by nám skutečně řekla, že ten pacient má revmatoidní artritidu. Jestli jsme si vyprávěli nejdřív o pravděpodobnosti diagnózy na podkladě prevalence a senzitivity a specificity, pojďme se podívat na druhou možnost, co nám Bayes a jeho matematika může naznačit. Představte si zde pacientku s dermatomyozitidou. Když nám přichází 35letá žena se svalovou slabostí proximálního typu. Není schopná sedět, chodí bez schodů, má problémy s polikáním. Na fialové konečky prstů, v laboratoři má CK120, ALT má 2,1 a ST 6,12. Pacientka má i Gottonovy papuly a šálový příznak. Magnetická rezonance má výrazné postižení ventrálních skupin svalových stehen a biopsie potvrzuje diagnózu dermatomyozitidy. Představte si, že vy máte klinické podezření na dermatomyozitidy od začátku a pacientce odeberete vstupní vyšetření protilátku antimun 2. Vy víte, že senzitivita této protilátky je 20%, pro dermatomyozitidu a specificita je 98%. Omlouvám se za mírné vyrušení v přednášce, ale pokud jste odebrali při vstupním vyšetření
u pacientky antimý 2 protilátky, tak jste se v podstatě dopustili omylu. A myslím, že jste stále ještě nepochopili význam Bayesova teorému a možná stále ještě aplikujete dvě rozdílné věci. Vy nedokážete rozlišit mezi pravděpodobností, že pacient s dermatomyozitidou má protilátku, určitou protilátku antimý 2 a co znamená pozitivita protilátky pro pacienta s dermatomyozitidou. Musíte si uvědomit, že diagnostický postup v reálném životě neznamená aplikaci testu. Jestliže vám pacientka vstoupila do ambulance, jistě jste si museli stanovit pracovní diagnózu. A pojďme si jenom dekódovat, co jste při vstupu pacientky do ambulance mohli vidět. Zaprvé přichází k vám mladá žena, 14 dní pro bolesti svalů subfebrilie byla uzavírána jako tenovaginitida a praktický lékař ji odesílá vyloučení revmatické etiologie. Dosavadní terapie měla pacientka pouze sádrovou fixaci a nestrojní antirevmatika. A vy v této době víte, že měla jenom střední zvýšení sedimentace. Jaké jsou možnosti, které by pacientka klinicky mohla mít? Může mít myalgie, může mít tenovaginitis se subfebriliemi a vy jistě ještě nevíte, že se jedná o pacientku s dermatomyozitidou. Může mít virové onemocnění, toxickou reakci, infekci, systémové onemocnění. Tím, že má vednutí konečku prstu, náfilové konečku prstu, může mít Raynaуда, sklerodermii, lupus, může mít i neurologická onemocnění, metabolická onemocnění, nebo jistě nějaký tumor. Teprve až provedeme tyto klinická vyšetření na předcházejícího pacienta, budeme mít vyloučeny ty daleko možná pravděpodobnější příčiny a teprve potom, když budeme mít diagnózu dermatomyozitidy, pravděpodobnou, pak můžeme aplikovat ty specifické testy, jako je například pozitivita antimý 2. Do té doby je to zbytečné. V případě, že ten pacient nám přichází tedy poprvé, tak jestli si představíme co znamená pozitivita testu antimý 2, při senzitivitě testu 20% a při prevalenci 1/10 000, to znamená, že pravděpodobně 1 z 10 000 pacientů, který nám přijde, a to není v běžných podmínkách tak zvláštní. Aspoň v mé zkušenosti já vidím myozitidu, dermatomyozitidu tak jednou za 3 roky a to je samozřejmě, to odpovídá, dejme tomu, té prevalenci 1/10 000, tak pokud jeden pacient z těch 10 000 přijde, tak jeho pravděpodobnost, že bude mít pozitivitu, bude antimý 2, při senzitivitě 20%, pouze 2/10 z toho pacienta bude mít pozitivitu antimý 2, to znamená, já musím mít 5krát víc pacientů, aby mi vyšel jeden pacient, který bude mít pozitivitu antimý 2, to znamená z 50 000 pacientů budu mít jednoho pacienta s dermatomyozitidou a který bude mít pozitivitu antimý 2. Na druhou stranu, spíš mám větší šanci, že ten pacient tu antimý 2 pozitivitu nebude, ani když se bude jednat o klasickou dermatomyozitidu. Z 10 000 pacientů, ale pokud budeme aplikovat specificitu testu 98%, tak bude mít pacient při specifici 98%, bude mít 200 pacientů z 10 000 falešnou pozitivitu antimý 2 a 9799 pacientů, kteří budou zdraví, zároveň nebudou mít ani pozitivitu antimý 2. Ale když se podíváte, tak v podstatě z 200 pacientů, kteří budou mít pozitivitu antimý 2, bude pouze 0,2 pacienta mít skutečnou dermatomyozitidu. To znamená, že ta diagnóza se při pozitivitě, ta pravděpodobnost té diagnózy se při pozitivitě antimý 2 zvýší z 1/10 000 na 0,2%, což je jistě výrazný pokrok, či výrazné zvýšení pravděpodobnosti ve srovnání s primární pravděpodobností, ale stále tato diagnóza je stále v podstatě velice málo pravděpodobná. Na tomto příkladu si vysvětlíme,
co vlastně znamenají testy v různých ambulancích. Na levém obrázku si ukážeme opět prevalenci 1/10 dermatomyositídy v běžné ambulanci, jako představuje moje klinika, kdy vidíte, že ta pravděpodobnost diagnózy dermatomyosity se zvyšuje z 1/10 na 0,2%. A nyní si porovnejme, co znamená výsledek antimín 2 v případě například reumatologického ústavu. Jestliže se v reumatologickém ústavu ta prevalence té choroby dermatomyosity a polymyosity změní na 0,1%, protože tam je vysoce specializované pracoviště, které sbírá veškeré dermatomyosity a polymyosity celé republiky, tak je samozřejmě pravděpodobné, že po aplikaci všech těch kritérií již těch předchozích stupních vyšetřování, kdy prostě již ty nespecializované ambulance reumatologické na okrese udělají ten základní screening a do centra profesor Vencovskému posílají jenom ty lidi, které už ta pravděpodobnost je vyšší, tak při prevalenci 1/10, to znamená, že u 200 pacientů například, který ten pracovní v tom reumatologickém ústavu vidí ve specializované ambulanci 10% těch pacientů, že se z nich stane dermatomyositída či pilomyositída v jednom roce, tak aby jsme si dokázali porovnat ty populace, tak si samozřejmě jeho populaci opět vynásobíme na, dejme tomu tak, aby představoval stejný díl jako ta naše, to je těch 10 000, tak při aplikaci sensitivity 20% na 2000 pacientů, což bude 10% z poměrného čísla z 10 000, tak při sensitivitě 20% bude mít lékař 400 pacientů z dermatomyositidů, kteří budou mít pozitivitu antimín 2, bude mít v těch 2000 pacientech zároveň 1600 pacientů, kteří budou mít dermatomyositidu a antimín 2 mít pozitivní nebudou, ale zároveň budou mít v té skupině těch zdravých pacientů, kteří nebudou mít i dermatomyositidu či polymyositidu, nebo v tom dermatomyositidu falešnou pozitivitu antimín 2 u 160 pacientů. To znamená, že jeho pravděpodobnost diagnózy dermatomyositidy, kterou mi na začátku 0,1%, se po aplikaci testu zvyšuje na 71%. To znamená, že u 400 dermatomyositiků bude mít pozitivitu antimín 2 v celkové skupině 560 pacientů s pozitivitou antimín 2. Vidíte, že výsledky a přenositelnost hodnocení testu se tedy mění v závislosti na tom, jaká opět ta prevalence té populace v jednotlivých ambulancích je a pravděpodobnost choroby stanovená pomocí laboratorních výsledků, diagnostických kritérií, zobrazovacích metod či funkčních testů je různá v závislosti na zkušenostech lékaře a jeho populaci pacientů. Samozřejmě tedy, že interpretace hodnocení výsledků testů mezi různými pracovišti není zcela přenositelná. A ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že spíše než mezi různými pracovišti je lepší popis hodnocení mezi různými lékaři. A samozřejmě, aby jsme ještě tu přednášku nějakým způsobem dali do kontextu, tak jenom, jestli jste si všimli, tak při vstupní vyšetření jsme ukázali obrázek typických gotonových skvrn. Ale my jsme se zde dopustili jiného omylu, cíleného, kdy ten obrázek, který byl dán u naší pacientky, je popsán klasicky na Wikipedii jako ekzém. Ten skutečný nález, který jsme měli u naší pacientky, je na pravém obrázku, kdy na druhou stranu pro lékaře, který nemá znalosti, jak vypadá dermatomyosity a gotonovy skvrny, tak si myslím, že není tak úplně jednoznačné, aby jsme dokázali říct, že ten nález je tak typický pro dermatomyositidu či ne. A proč toto ukazujeme? Představte si, že ekzematiků je prevalence 1/10 v populaci. Pokud si představíte, že prevalence
dermatomyozity je opět 1/10, tak opět jsme si můžeme ukázat, že u 10 pacientů můžeme mít, u 100 000 pacientů budeme mít 10 dermatomyozytiků, kteří budou mít 2 antimídie pozitivní. Ale když si představíme, že z těch 100 000 pacientů je 99 990 pacientů, kteří nemají dermatomyozitidy a u kterých je 10% lidí s ekzémem, tak víte, že 10% z 99 990 je 9990. To znamená, že v naší ambulanci, když nám projde 100 000 pacientů, tak 9990 má ekzém. A protože ten první nález nám může se zdát v tom vyšetření, že ten pacient bude mít dermatomyozitidu, protože my víme, že pacient má, dejme tomu, sluhavou slabost a my mu odebereme tu krev, tak v našem případě, protože 1/10 těch pacientů má ekzém, tak my si můžeme spočítat, že u těch 10 000 zhruba ekzematiků najdeme 500 pacientů, kteří budou mít pozitivitu antimí-2. To znamená, že každý 40. ekzematik má antimí-2 pozitivní. Pravděpodobnost, tedy že se setkáme s ekzematikem s antimí-2 je daleko větší, než to, že se setkáme s dermatomyozitidou. A pokud ten test o antimí-2 dostaneme ještě dřív, než uděláme tu klinickou diagnózu pomocí všech těch ostatních testů, tak můžeme dojít k chybné diagnóze. Takže ještě vidíte, že musíme si uvědomit, že některé ty nálezy nejsou tak zcela jasné a pro lékaře, který není odborníkem, může tento test spíš přinést chybu a může pacientovi uškodit. Třetí závěrečné shrnutí z aplikace matematiky v běžné ambulanci si můžeme ještě ukázat u jedné pacientky, která, dejme tomu, přichází ve věku kolem 45 let, kdy má bolesti kloubu 1 rok, v podstatě všechny klouby, občas má teploty, objevuje si vyrážka na sluníčku, občas afty, ranní stuhost opět kolem 30 minut, je kuřačka, má 2 roky menopauzy. V rodinné amnéze se setká s tím, že maminka měla náhradní klouby, pacientka má hypertenzi na diureticích, má cukrovku a vy objektivně zjistíte, že má příčný stisk NTP vlevo bolestivý. Otoky neuvidíte. A samozřejmě to je takový ten typický pacient, u kterého můžeme udělat velice složitou diferenciální diagnostiku, kdy v podstatě u toho pacienta můžeme najít v podstatě všechny příznaky téměř všech chorob. Můžeme si představit, že by měla například lupus. Je to kuřačka, má tam občas sufebrie, afty, vyrážka na sluníčko. Na druhou stranu je tam samozřejmě i možnost reumatoidní artritidy při ranní stuhlosti, dejme tomu bolestech kloubů. Samozřejmě pacientka je sexuálně aktivní, v 45 může mít ještě reaktivní artritis jako chlamydie. V věku 45 let se jistě bude objevovat i osteoartritida. U pacientky v menopauze a při terapii diureticích je možné samozřejmě i diagnózy dny a samozřejmě nemůžeme vyloučit ani diagnózu borélie, pokud pacientka se vyskytuje v oblasti s endemickým výskytem borélií. Pojďme se ovšem podívat, co budou znamenat ty testy pro naši pacientku, jejich aplikace. Jestli si budeme, samozřejmě u každého testu si můžeme zjišťovat, jaká je pravděpodobnost prevalence té choroby, kterou chceme zjišťit, a samozřejmě budeme zjišťovat senzitivitu a specificitu testu, ale nyní si podíváme hlavně na tu specificitu, to znamená tu vlastnost, která bude, dejme tomu, vylučovat z té skupiny těch zdravých ty nemocné. A jestli bychom se podívali například na první laboratorní výsledek, například antinukleárního faktoru, kdy jsme brali například u lupusu, tak vidíme, že to samozřejmě vzácná choroba, specificita antinukleárních faktorů pro lupus je 90%. Opět vidíme reumatoidní faktor a CCP
u pacientek s pravděpodobností 0,1% neboli prevalencí 1% v populaci a specificity 80 a 90%. Vidíme i chlamydii, kdy máme prevalenci 7% v populaci, při specificitě testu 95%. Vidíme zde i rentgen rukou, kdy prevalence v této věkové skupině bude okolo, dejme tomu, 25%. A zde se docházíme k prvnímu poměrně takovému zvláštnímu zjištění, že vlastně ta specificita testu rentgenu pro osteoartrózu je mezi 18 až 91%, což nám tedy ukáže to, že vlastně nemáme zcela jasný údaj a to pravděpodobně proto, že vlastně tento test asi nebude ten nejdůležitější pro diagnózu osteoartrózy. Kyselá močová s pravděpodobností 0,5% a specificitou hyperuricemie pro dnu má specificitu 90 a borelie, kdy má jasnou specificitu 90, výraznou specificitu 90%, ale málo kde, v podstatě ani po důkladném studiu se nesetkáte s tím, abyste získali, jaká je prevalence choroby borelí, protože my v podstatě úplně ten klinický obráz pro borelii nemáme a rozhodně nelze tedy aplikovat diagnózu borelie u všech chronických únavových syndromů, což se v podstatě velice často děje. Co znamená, pokud budeme aplikovat tyto testy, například těch všech 5 testů, nebo my jsme aplikovali mimo těch borelí 6 testů u dejme tomu 1000 pacientů. Pokud si představíme ty prevalence těch chorob, budeme zjišťovat, že u těch malých prevalencí skutečně nám vychází výrazné množství falešně pozitivních výsledků, protože ta choroba, dejme tomu lupus, když stejnujeme antinukleální faktor a máme z 1000 pacientů 999 pacientů zdravých, tak vidíte, že má falešnou pozitivitu a na 100 pacientů. Falešně pozitivních pacientů s revmatovým faktorem, příklad dejme tomu revmatoidní bude 200. U CCP bude 100 pacientů. Chlamydie falešně pozitivních u 1000 pacientů bude 58 a 350 pacientů bude mít například ty rentgenové nálezy svědčící pro osteoartrózu v této věkové skupině. A hyperuricemii najdeme u 1000 pacientů 95. Pokud bychom si sečetli všechny falešné pozitivity, tak bychom se mohli dojít k číslu 903. V podstatě stejné číslo, jako jsme měli na začátku, pacientů, kteří nám přijdou do ambulance. To znamená, že jestliže aplikujeme dostatečné množství testů, tak falešně pozitivní v podstatě každý pacient musí být. Na tomto slajdu je samozřejmě jenom předběžný výpočet těch pacientů, já si musím vždycky říct, že přece musíme počítat ty specificity od těch lidí, kteří dejme tomu nemají tu chorobu, což bychom asi nějakým způsobem ta falešná pozitiva by tady měla klesat, ale opět my v podstatě máme při aplikaci dostatečného množství testů výraznou možnost, že dostaneme falešně pozitivní výsledek. Problémem totiž je, že pravděpodobnost u screeningových metod klesá, jestliže aplikujeme několik screeningových testů. Jestliže tady máme například test 1, který má specificitu 90%, jakoby S1, a test 2, S2, který má specificitu 80%, tak celková specificita těch testů obou bude vznikat vynásobením obou specifik, to znamená 0,9 x 0,8 co znamená 0,72 u 100 pacientů při specificitě 72%, kdy budeme mít, dejme tomu, vzácnou chorobu, bude 28 pacientů mít falešně pozitivní výsledek. Takže ještě jednou při dostatečné množství testů musíme dostat u každého pacienta falešně pozitivní výsledek. A my si povídáme jenom o našich, dejme tomu, 5 testech v revmatologii, ale běžný panel biochemického vyšetření znamená dneska 30 testů. Takže samozřejmě to riziko falešné pozitivity je výrazné. A pokud si uvědomíme, že v podstatě každý pacient musí být falešně pozitivní na určitou chorobu, tak pak se nemůžeme divit, že vznikají epidemie statistické různých chorob, jako je borelie, EBV, CMV, chronický únavový syndrom, fibromyalgie,
chlamydiózy, toxoplasmozy erzinie, ty jsou v podstatě diagnózami jenom laboratorními a nikoliv klinickými. A problém je v tom, že my ty kritéria totiž aplikujeme na zdravou populaci, kteří v podstatě ty choroby vůbec nemají. A nebo ji diagnostikujeme, nebo aplikujeme ty testy na populaci, která je špatně diagnostikovaná. A může nám při našem vyšetřování zmizet úplně jiná choroba, na kterou jsme při aplikaci špatného testu nepřišli. Jaké jsou tedy úskalí specificity a senzitivity diagnostických kritérií a jaký je návod na přežití těchto problémů? Tak zaprvé žádný test nestanoví diagnózu, ale potvrzuje klinické rozhodnutí. Test pouze zvyšuje či snižuje pravděpodobnost vašeho úsudku. Za druhé, zásadní odpovědností lékaře je rozhodnutí, jaký test použijí v závislosti na klinickém stavu. O testu nesmí rozhodovat pacient. Za třetí, pojem senzitivity a specificity testu je zavádějící bez znalosti prevalence choroby a pokud u testu není stanovená prevalence choroby, pak je test předem klinicky pochybný. A za čtvrté, ještě jednou si uvědomte logickou chybu předpokladu, transpotting of the conditional, neboli je rozdíl mezi tím, jakou pravděpodobnost má člověk, který má chorobu, a proti tomu, jakou pravděpodobností vám určitý test znamená, že ten člověk má chorobu. A populace používaná v diagnostických kritériích rozhodně není srovnatelná s populací ve vaší ambulanci. A navíc pouze v České republice, a to je skutečně světová výjimka, chodí k lékaři lidé převážně většině zdraví. Na tomto slajdu vidíte, co vlastně dělá pravděpodobnost dle Bayese při aplikaci našeho pacienta a na jeho nemoc. Jestli si představíte běžného pacienta, běžného plátce zdravotní pojišťovny, tak určitě z nich je část pacientů, kteří jsou zdraví, a určitě z nich je část, kteří jsou nemocní. Jestliže na zdravé pacienty aplikujeme specificitu tohoto testu, objeví se nám jistě zdraví pacienti s falešnou pozitivitou jakéhokoliv testu, kterých bude pravděpodobně hodně. Pak se objeví při aplikaci testu na tyto zdravý pacient bez falešné pozitivity, tedy ten úplně zdravý, ale podívejme se do svého okolí a řekněme si, jestli takový pacient v našem okolí existuje. A pak se podívejme, co udělá senzitivita, když ji aplikujeme na naše nemocné. Pak se nám objeví pacient s falešnou negativitou, to je ten, kterého jsme špatně diagnostikovali, a pak pacient, který má správnou diagnózu při aplikaci správného testu. Ten se bohužel v našich podmínkách často neléčí, protože terapie je drahá. Pokud nebudeme mít vzdělané kvalitní lékaře, tak samozřejmě to dopadne tak, jako na následujícím grafu. V systému 200 miliard korun se bude hlavně potácet lékař, který předstírá péči o pacienta, vyšetřuje zcela zbytečně. Bude na něm participovat hlavně pojišťovna, která předstírá, že za pacienta platí. A je to výhodné i pro pacienta, který předstírá, že je nemocen. Pouze na okraji zájmu bude nemocný pacient a vzdělaný lékař. Doufejme, že přednáška o Bayesovu teorému a matematice tomu zabrání.